Krásné odpoledne, dámy a pánové, zda ten 5. května, 13. hodina ubyla. Já bych vás poprosil, vzhledem k tomu, že se bude pořizovat i obrazový záznam, jestli byste si když tak stišili své mobilní telefony, páč v době čekání to tady párkrát zazvonilo. Nicméně, milé dámy, milí pánové, drazí rodičové, sourozenci, vážení hosté, milí kolemjdoucí, dovolte mi přivítat vás na dnešním koncertě v kostele Nanebevzetí Panny Marie, nazvaném Zpívání s Neratovem. Uslyšíte smíšený sbor Studánka pod vedením paní učitelky Miriam Blaškové. Hlavního doprovodu se pro dnešní odpoledne zhostí pan učitel Pavel Čapek. Bude i překvapení obojem paní Eva Čapková, tamhle vzadu. Studánka a Studánečka jsou pěvecké sbory pro ty z vás, kteří nevědí a právě přišli. Základní umělecké školy v Polici nadmetují. Jejich vznik se datuje, pokud se nepletu, do roku 1985. Tak. To znamená, že příští rok oslaví krásné 35. narozeniny. To je teda co říct. Ještě než začneme, já jsem měl tu čest být na jedné ze zkoušek a musím říct, že se mi jaksi zalily oči slzama, byť teda něco vydržím, protože ty nádherné hlasy, to opravdu stojí za to. A když už jsme tady takhle krásně, tak se rozhodně i vy, pánové, zejména, nebojte projevit emoce, že? Tam jsem slyšel venku, ano. Tak, co nás čeká? V první části se můžete těšit na blok lidových písní sboru Studánka, konkrétně zazní písně Ej rano rano od Antonína Tučapského. Co jen jsem se nachodil po Moravě po Slezsku, to složil Ilja Hurník, Zdeněk Lukáš, Kdyby mě tak bylo, jak mě bývalo, a další písnička Černé oči od Milana Uherka, a jedna speciálně upravená od neznámého autora, jako takové malé poděkování sboru o jednom kostelíčku. No, však uvidíte. Tak příjemnou zábavu. Oh.
následovat blok solových vystoupení. Míša Raková nám zaspívá Žežulku od autory Jaroslava Křičky. Maruška Tauchmanová se uvede písní Všeci povídají autora Jana Maláta a pokračovat bude skladbou téhož skladatele Až já pojedu přes ten les. Lenka Šolcová bude interpretovat stesk Vítězslava Nováka a Kája Skalová se uvede skladbou od Giulia Caccinio Amor Catendi. Společně s Lenkou nám potom zaspívají i píseň Jiřího Schneeweise Otloukej se píšťalko. Thank you.
Před námi je blok filmových melodií. Jako první uslyšíte píseň z filmu Slavíci v kleci, napsal ji Bruno Kule, a jmenuje se Voici ton chemin. Následovat bude píseň Jednu krásnou zemi znám z filmu Bela a Sebastián v úpravě pana učitele Pavla Čapka. Ve třetí písni nás studánka přenese do dalekého Japonska. Zazní totiž překrásná skladba s názvem Jel. Pokud někdo umíte japonsky, poprosil bych, abyste mi pak řekli, o čem to je. A z filmu potom zpátky do klasiky těšit se můžete na Kyrie eleison Gabriela Foreho. Oh,
námi jsou další solová vystoupení, ve kterých se představí Amálka Amé Cvrkalová s černošským spirituálem Joshua v úpravě Bedřicha Nikodéma a se skladbou Nella Fantasia od Ennia Morriconeho. Za mužské osazenstvo sboru zaspívá Vladimír Urnavý. Těšit se můžete na gospel To já, o pane můj. Dále zazní píseň Jana Maláta, Líto je mě. A do třetice si dáme Bacha, Johana Sebastiana Bacha a jeho Studnici všech darů. Thank you.
Kříž chci nést dnu lepších touze, čekat jen a mlčet pouze. Milí přátelé, vážení rodiče, pomaličku nás čeká finále a jedním z těch hřebů pomyslných bude i písnička Can You Hear Me? Bob Chilcott ke své vlastní skladbě říká: Napsal jsem tuto skladbu včetně znakové řeči, protože jsem zjistil, že je to neuvěřitelně citlivá a krásná forma komunikace, která mi také slouží jako připomínka, abych se vždy snažil být otevřený a vnímavý k potřebám druhých lidí. A také, abych si více dokázal uvědomit každodenní krásy života. A zvedá tři otázky. Jsi schopen to vidět? Jsi schopen to cítit? Jsi schopen mě slyšet? A když dokážeš mi naslouchat? Tak to bude Bob Chilcott a jeho Can You Hear Me? Pak se můžete těšit na éterickou You Raise Me Up od Brandona Grahama, kde se nám sólově na housle představí Maruška Tauchmanová a pěvecké sólo přednese Vladimír Uhnavý. A společně se pak rozloučíme nejstarší bratrskou písní Radujme se vždy společně. Jejíž to původ je mimochodem poměrně nedaleko, jak se říká, hned kousek za Humny, v Kunwaldu. To je tady kousek dál. Tam vznikla v roce 1467. No a poslední technická informace. Po skončení koncertu a společném focení, což teda upozorňuji na rozprchnout se, tak bych vás rád pozval do chrámových kopulí, které si můžete projít a užít si propojení galerie, meditace, krásnou architekturu a prvotřídní výhled. Tak už jdeme do finále. I'm not good at all, I know.
tak, protože zbor už vůbec dirigenta nepotřebuje.